Tak Ondro, bylo to těsný, ale nakonec v uvozovkách jenom bod, anebo to je spíše vybojovaný? Já bych řekl, že vybojovaný. Měli jsme dobrý vstup do utkání, dali jsme dva góly a pak ten zápas nějak uvadal a nebylo to ono. V té druhé třetině jsme měli tam nějaký hrubky, který nastály gól a pak jsme už jenom dotahovali, takže zlatý bod, musíme se ponaučit a do příštího zápasu jít se styčenou hlavou a jít celých 60 minut. Právě ten začátek byl váš a pak jste byli několik centimetrů od toho, abyste dali na 3-0. Myslíš, že se to v tom bodě mohlo zlomit? Tak bylo tam víc šancí, kdy jsme mohli dát góly a přetočit celý ten zápas na náš prospěch, ale bohužel takový hokej, někdy to tam prostě nedoklouže nebo odrazí to se to špatně a musíme jít dál. Hrál pak Liberec jinak aktivněji od toho prvního gólu? No, asi hrál bojovněji víc než asi my, nebo já nevím, těžko říct, tady takhle půjdeš rychle po utkání to hodnotit, takže nevím. V závěru, tak po nešťastném střetu musel odstoupit Petr Kváč a nahradil ho Daniel Král. Vy jste mu dokázali dát jeden gól, ale přece jenom nemyslí, že by ho to chtělo uvařit možná trošku dřív? Asi jo, ale snažili jsme se, věděli jsme, že jde do brány stuhlej nebo studenej a že tam musíme na něj střílet, že to nebude pro něj jednoduchý, ale aspoň ten jeden gól, snažili jsme se a zlatý gól. Ty jsi zápas ve Vítkovicích vynechal, ale kvůli nemoci Ondry Beránka, tak jsi naskočil hnedka do první formace. Jaký to bylo naskočit zrovna takhle hnedka do té elitní lajny? Tak ani moc těžký ne, protože vím, co hrajou a s Čečem i s čím se známe. Párkrát jsme ji trénovali spolu v přípravě, takže vím, co hrajou a nebylo to zas tak náročné. Dneska bod za asistenci, takže je aspoň to nějaká malá náplast? Asi trošku jo, sice bych radši výhru, ale beru i to.